Já jsem říkal, že jsem velká se mi zklamal, já jsem čekal, že jsi takhle legend. Co tě zklamalo? Že jsi starter dvojka jenom. Ty vole, kámo. 99, 97, jo. Cože? Ty vole. Za chvíli trefím, nevíte? Mám. Vítej v 2K, chlapče, styly jsou nejlehčí. Mineš 100% střel, který nevystřelíš. Ty králo. Mineš 100% střel, který nevystřelíš. Easy. Cash. Yes, sir! Čupřej! Nice. Hezky. To je žebrá, vole. Takže jdem zkoušet ty alley-oopy. Cash money. Nedám. Nic, bricks jde. Nice. Takhle musíš dunkovat, vole. Let's go, Balu. Ty vole. Pojď, Eli. A hele, nahoru, jdem. Get the fuck out, boy! Mám nahoru. No, tak to už nemám, vole. Nevadí. Tak vole, on hlavně ani nevyběhl ten můj, takže to by byl bust asi. Pojď, zkus běhnout. Aj. Hrej to hlavou, vole. No, víš jo, jdem. Cash. All day. Ty vole, zas layup, kámo, já to normálně vyhodím z okna. Pojď. Sramaj! Ej, vole, borci dostali humiliated. Jasně, v pohodě. Já píšu, ty je všude. Ej, vole, jaká je okyčovka. No. Yes, sir. Nechtěl jsem to radši hodit, nevím, jasně. I'm here to tell you right now. We don't care. Nevadí, no stresuš. Jeden koš. Chtěl jsem nadunknout, by the way. Ale rozhodlo se to, že bude větší prdel dělat fejdy. Nice. Jo, ty stvěš. Ale to jsou ti. Jo, to jsou nás rozbili první zápas. Kým to vrátíme, no? Nic, nedá. Souža. Běžím. Si dám klič, klidu, Balu, hele, hrajem svůj styl, nic, dobře. To chytne na tom. Za dva, ty vole, nádhera. Dobře. Eli. Sorry. Dobrý, nevadí. Sám. To skoky máme? Není třeba, krásně. Si dám boj. Dobrý styl, du. Nice, kámo. On se dostaje rozsekáno. Balu. No, jak je to jednoduché, kámo. Střílej to, ne? Ty open people. Ah, dobře. Jdem. Už dobrý, vole. Čule, mama balon. Odzvením. Nádhera. Ještě jeden. Jeden koš, čulem. Můžeš, vole, všude jsme, bráško. Ty vole, jsem p***a. Dobrý, chill. Pojď, Andr. Co mi to vezme? Dobrý. Já jsem ti tam nechtěl lézt. Cucej! Co to bylo? Nevadí, kvit, dobrý. Co to bylo za šut? Kávo, taká animace. Takový shooter. Teda, douža. Bacha! To je. Tady máš dribbling. Money. Uhuhu.
Let's go! This motherfucker don't miss. Ty vole! Jaj, ty vole! Ty vole, dobrý, díky, 2K.